Doktore, tak. Sledoval jste výkon? Sledoval. Dovolím si, že skvělý. Skvělý, to je pravda, to je pravda. Možná, že skvělejší, po té první minutě to vypadalo, že půjdu tak na 25. Ano, ano. Pak se trošku zadrhli. Tak. Ale i tak výborný výkon a laťka hodně vysoko. Já teda po té první minutě jsem si taky myslel, že to je jako, že to bude rekord. Vždycky musí ale přijít otázka, kterou, že člověk neví. I lovec, ne? A připomínám jenom, že když přijde, vy nebudete vědět a spletete se, my zastavíme čas. Šanci dostane tým. Když oni v tu chvíli odpoví správně, posuneme vás o jedno pole zpět. Připraven? Připraven. Finálová štvanice začíná. Vaše dvě minuty startují teď. Kdo hrál kaskadérku Jane ve francouzském filmové komedii Zvíře? Raka Velčová. Správně. Ve kterém čínském městě byl na konci roku 2019 poprvé identifikován nový typ koronaviru? Wuhan. Správně. Český fotbalista Papadopoulos má které křestní jméno? Michal. Správně. Slovo interregnum znamená v politickém slovníku co? Bezvládí nebo mezivládí. Správně. Dachsel nebo dachslík je lidové označení kterého německého psího plemene? Jezevčík. Správně. Ochridské jezero leží na hranici Albánie se kterou zemí? Severní Makedonie. Správně. Kniha Geniální přítelkyně byla napsána původně kterým jazykem? Italským. Správně. Který skladatel složil hudbu k filmu Noc na Karlštejně? Svoboda. Správně. Pana Spocka v seriálu Star Trek ze 60. let stvárnil který herec? Leonard Nimoy. Správně. Koláčky zvané moči pochází ze které ostrovní země? Japonsko. Správně. Maternica je slovenský výraz pro který tělní orgán? Jeloha. Správně. Slovem haram se označuje zakázané věci ve kterém náboženství? Islám. Správně. První manžel Pamely Anderson, bubeník kapely Mötley Crüe se jmenuje jak? Tommy Lee. Správně. Druholigový fotbalový tým FC Salier a Belot sídlí ve kterém městě? Vlašim. Správně. Doktor Česmír Máza z ordinace v Růžové zahradě zemřel ve kterém zemi? Mexiko. Správně. Herec Jan Hrušínský je ředitelem kterého pražského divadla? Na Jezerce. Správně. Kterým slovem na T se nazývá doktorova loď ze seriálu Pán času? Stop. Stop. Kterým slovem na T se nazývá doktorova loď ze seriálu Pán času? Je to TARDIS. TARDIS je správná odpověď. Posuňte lovce o jedno pole zpět. Já se s dovolením vteřinu jenom vydýchám. Rozdíl je tedy 5 polí v tuto chvíli a 32 vteřin. Čas znovu startuje teď. Trofej Zlatá sedmička se u nás dříve udělovala ve kterém sportu? Házená. Správně. Kterým slovem z italštiny se v hudební dynamice označuje silně? Forte. Správně. Sacharóza se v Česku získává nejčastěji ze které rostliny? Cuková řepa. Správně. Portugalská Guinea se před osamostatněním jmenovala která dnešní africká země? Správně. Zpěvačka Jennifer Lopez se v dubnu 2022 zasnoubila s kým? Ben Affleck. Správně. Normálně si říkejte něco, klidně, úplně. Je to síťák. Můžete říct něco Vojtěchu, můžete něco říct doktorovi. Jste síťák, pane doktore. Doktore, řekněte něco vy Vojtěchovi. Jste dobrý. Jo, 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 perfektní. No. Vy jste tak. Nejlepší, no. Zbývalo nám tedy 6 vteřin. Máme důvod přijet znova. Ano, vy máte samozřejmě důvod přijet znova. Já takhle, ne, že bych si to úplně přál, jako v tuto chvíli, jo? Mně se začalo dělat trochu špatně během toho. Já vám musím teda odebrat těch 115 tisíc, no. 20 polí nám nestačilo. 6 vteřin, no. 6 vteřin. Mít ještě toho jednoho soutěžícího, tak skutečně no jsme jako... Jít proti 4, tak to by asi bylo velmi těžký, to by nahrál ještě víc. Takhle, pro mě bylo tohle velmi těžký, doktore. Ano. Byl to aspoň zážitek. Rozhodně. Jako hráli jste fakt výborně. Takhle, teď už jsem se nadechl, takže určitě přijďte znovu, protože myslím si, že fakt máte na to doktora porazit. No. Tohle byl jeden z nejlepších týmů, proti kterým jsem hrál. No, no, ano. A odchází s prázdnou, doktore. Takže jak se říká? Jak? Promiňte se, říká. Tak. Jestli tam sedí další takhle skvělé týmy, určitě přijďte za námi. Podle mě to musí příště vyjít. S vámi ostatními se brzo uvidíme zase na lovu.
Můžu se jenom zeptat, kolik si myslíte, že členek vašeho obrovského, početného fanklubu vás má vytetováno? No, jako se 100 tisíce. 100 tisíce. A kam přesně si vás nechávají tetovat? Různě? No, no. No, tak já jenom, že máme šanci, že tam bude i první člen. 20 polí. To tady nelovím denně. No, to je pravda. A připomínám ještě, že když se spletete, my zastavíme čas. V tom je to pro vás ještě méně výhodné. Šanci dostane tým v tu chvíli. Když oni v tu chvíli odpoví správně, posuneme vás o jedno pole zpět. Připraven? Připraven. Finálová štvanice začíná. Vaše 2 minuty startují teď. Fotbalový trenér Erik ten Hag je které národnosti? Němec. Stop. To není správná odpověď. Fotbalový trenér Erik ten Hag je které národnosti? Holanďan. No je to tak. Přidejte lovci jedno pole. Rozdíl tedy 21 polí. Minuta 55 vteřin. Čas znovu startuje teď. Památník Viktora Emanuela II. Se nachází ve které metropoli? Řím. Správně. Ve kterém století zanikla Velkomoravská říše? V 10. Správně. Alexandr Vondra a Jan Zahradil jsou europoslanci za kterou stranu? ODS. Správně. Pod kterou přezdívkou byl znám básník Ivan Martin Jirous? Magor. Správně. Uzlinu na stéblech dutých stonků nazýváme na K. Jak? Koleno. Správně. Uveďte občanské jméno papeže Jana Pavla II. Karol Vojtila. Správně. Autorem sbírky Absolutní hrobas je Vítězslav? Nezval. Správně. Korýš doktor Zoidberg vystupuje ve kterém seriálu? SpongeBob. Stop. To není správná odpověď. Korýš doktor Zoidberg. Ježíš, já jsem vejce. Bože můj, jasně. Ach jo. Korýš doktor Zoidberg. Vystupuje ve kterém... Vystupuje ve kterém seriálu? Futurama. No, jasně. Posuňte lovce o jedno pole zpět, rozdílejte do... Ach jo. 15 polí, minuta a 17 vteřin, čas znovu startuje teď. Kterým písmenem značíme fyzikální veličinu dráhu? S. Správně. Chemickou značku B má který prvek? Bor. Správně. Manželem herečky Aleny Mihulové byl který režisér? Achina. Správně. Náhradu výloh při služební cestě označujeme na D jak? Ty vole. No, diety. Správně. Májí motorovou je první album... Kabát. Správně. Většinově jaká barva je na vlajce Kyrgyzstánu? Červená. Správně. Jak se na P také nazývá Němohra? Pantomima. Správně. Anglická královna Alžběta I. pocházela ze kterého šlechtického rodu? Windsor. Stop. To není správná odpověď. Anglická královna Alžběta I. pocházela ze kterého šlechtického rodu? To jsou chyby. Saxo-Coburg. Ne. Tudorovci. Tudorovci. No, já jsem... Alžběta I. Prčic. 8 polí. 34 vteřin. Čas znovu startuje teď. Knižní série Millennium od Stiga Larsna byla napsána ve kterém jazyce? Švédština. Správně. Čí je růže v názvu filmu Jana Hřebejka z roku 2009? Masakio. Správně. Hudební skladatelé Keller a Bartók sdíleli které křesní jméno? Správně. Hokejista Jakub Kovář strávil většinu kariéry ve které zahraniční lize? KHL. Správně. Slovenský region Povážie je pojmenován podle které řeky? Vách. Správně. Doplňte název animovaného seriálu Pohádky ovčí? Babičky. Správně. Nejstarší hra divadla Járy Cimrmana má který krátký Akt. Název? Správně. Ve kterém roce byl spáchán atentát na Heidricha? 1942. Vy, kalkulátore, vy jste to stihnul. Vy jste začal odpovídat před vypršením toho limitu. To znamená, že vy jste to skutečně dohnal. Tak mám nový rekord. Tak to je teda strašlivý konec naší krásné jízdy. Vy jste hráli úžasně. To je teda hrozný konec. Já jsem bohužel teda z toho udělal asi vlastní blbostí teda velký drama, ale tým teda musím pochválit, protože hráli výborně. 20 tady nenahrává většina týmů, že jo? To prostě to 20 tady máme jednou za měsíc třeba. Jo, takže je to super výkon a přijďte klidně zás. No. Já vám musím odebrat samozřejmě vaši výhru. Nedokázali jsme to, ale hráli jste výtečně. Jirko, zase na druhou stranu si jako nezhyzdíte jako tělo.
No, já si ho tam nechám stejně vytetovat, i kdybych do toho měl vrazit vlastní peníze. Tak to já vám na to i přispěju. Tak jestli si také chcete nechat někoho vytetovat, přijďte za námi, děláme to tady na běžícím páse. Bylo to velmi napínavé, uvidíme se zase brzo na lovu. Doktore, zeptám se, sledoval jste, co se tady dělo? Viděl jsem. Viděl jste? Slyšel jste? Já myslím, že to slyšeli snad úplně všichni, i když neměli zapnutou televizi, podle mě. Tak nějak. No. Takže my máme 17 polí. Tým, jak jsem je tak zaslechl, si myslí, že to nestačí, ale myslím si, že to je jako hodně, ne? To je hodně. No. Ze začátku se trošku rozjížděli pomalejc. No. No pomalejc to jo, ale potichu to určitě ne. No. A pak se rozjeli. Tak, připomínám jenom, že když se spletete, zastavíme čas, šanci dostane tým, když oni v tu chvíli odpoví správně, posuneme vás o jedno pole zpět. Připravený? Připraven. Finálová štvanice začíná. Vaše 2 minuty startují teď. Druhé nejlidnatější město Francie se jmenuje jak? Lyon. Stop. Blbno. Lyon je v aglomeraci. Druhé nejlidnatější město Francie se jmenuje jak? Marseille. To je správná odpověď. Přidejte lovci jedno pole. A hned je z toho 18 polí. Lyon má menší centrum, už je aglomerace, a to centrum menší. Ano, tak výborně. Mají 500 000. Čas znovu startuje teď. Ve které pražské čtvrti sídlí divadlo Na Jezerce? Nusle. Správně. Jednotku elektrického odporu ohm značí které řecké písmeno? Mega. Správně. Tajemný etrusk je románem finského spisovatele. Tady. Správně. Kolik synů má český prezident Petr Pavel? Jednoho. Stop, to není správná odpověď. Slovy 2. 2, ano. Nevím, 2 děti, ale... Ano, je to tak. Posuňte lovce o jedno pole zpět. Rozdíl je tedy 16 polí. Čas znovu startuje teď. Královna Alžběta II. Zemřela ve kterém roce? 2022. Správně. Ferdinand Foch byl maršálem armády které země? Francie. Správně. Mare Pacificum je latinský název kterého zeměpisného útvaru? Tichý oceán. Správně. Protějškem řeckého Erota je který římský bůh lásky? Amor. Správně. Kolik ohnisek má parabola? Jedno. Správně. Která kapela nahrála hit Smells Like Teen Spirit? Stop. Stop. Jsem to říkal. Která kapela nahrála hit Smells Like Teen Spirit? Nirvana. To je správná odpověď. Posuňte lovce o jedno pole zpět. Rozdíl tedy 12 polí. Čas znovu startuje teď. Které kulatiny oslavila v roce 2022 zpěvačka Marta Kubišová? 80. Správně. Piva Huda nebo Bia Saigon pochází ze které země? Vietnam. Správně. První svátek vánoční slavíme kolikátého prosince? 25. Správně. Andreas Ambil reprezentuje Švýcarsko ve kterém sportu? Lední hokej. Správně. Politik a filozof Mahatma Gandhi se narodil ve kterém století? 19. Správně. Kvašené krmivo pro domácí zvířata se označuje kterým výrazem na S? Siláš. Správně. Který jazyk je úředním v Kuvajtu? Arabština. Správně. Bazilika svatého Štěpána či rybářská bašta jsou dominanty kterého hlavního města? Budapešť. Správně. Zámek Ploskovice se nachází ve kterém kraji? Ústeckém. Správně. Mavaši je bederní rouška, již nosí zápasníci ve kterém sportu? Sumo. Správně. Latinským názvem kterého rodu vysoké byliny je Helianthus? Stop. Stop. Slunečnice. To je správná odpověď. A jo. Posuňte lovce o jedno pole zpět. Rozdíl jsou tedy 3 pole. Čas znovu startuje teď. Seriál TV Nova s Taťánou Dykovou se jmenuje Případy mimořádné. Party. Správně. Jeskyně na Turoldu leží na okraji kterého moravského města? Kulov. Správně. Jednota bratrská se inspirovala myšlenkami kterého jihočeského filozofa? Kalčický. Správně. No. A dostali jsme dost příležitostí ho vrátit. Všechny jsme, myslím, využili. No, tak bohužel, takovou šanci jsme měli. Hráli jste úžasně. Děkujeme. Opravdu, byli jste jako skvělej tým. Víte, doktore? Výborný tým. No. Doktor je z vás nadšen. A to on mívá málo kdy. Vladimíre, co vy jste nadšenej? Ano. Jo. Bylo to dobrý?
Je to zážitek? Že? No to je paráda, Olgo. Je to super. Jo, Martine. Super zkušenost. No, už jsme si jako hodně zažvali, teda vy, jo. No, musím si jít. Tak, teď vám musím sebrat částku, bohužel. No. No, tak myslím ale, že to byl krásný díl samozřejmě. Jestli tam doma sedí někdo, komu také chybí, jako občas třeba zvát na lidi, přijďte sem, protože můžete na mě zvát, jak jsme dneska zjistili. Jestli tam sedí i lidé, kteří chtějí být hodní na moderátora, přijďte taky, by se to nějak vyvážilo. Uvidíme se zase brzo na lovu. Já jsem vždycky rád, když pro vás mám dobrou zprávu a dnes mám dobrou, je to výzva. 21 polí, sledoval jste? Sledoval jsem, byla taková trošku Truman Show. Ano. Ale ano. Dámy něco přihrály a on už jenom tím, že prošlo do finále, to jsou další dva body navíc, takže třeba můžu rozhodnout. Ano, ano. Připomínám jenom, doktore, že když se spletete, zastavíme čas, šanci dostane tým, když oni v tu chvíli odpoví správně, posuneme vás o jedno pole zpět. Připraven? Připraven. Finálová štvanice začíná. Vaše dvě minuty startují teď. Praktická část výcviku nebo vzdělávacího programu syna P označuje jako? Praktika. Správně. Kdo standardně jmenuje proděkana? Děkan. Správně. Dokončete název románu Jaroslava Foglara. Pod junáckou? Lajkou. Správně. Giuseppe Verdi se narodil ve kterém století? 19. Správně. Pšenice patří do které rostlinné čeledi na L? Lipnicovité. Správně. Režisérem filmu Čelisti byl kdo? Spielberg. Správně. Jako melbourneská krvavá lázeň je označovaný zápas vodního pola Sovětského svazu proti komu? Maďarsku. Správně. Kolik měsíců mají dohromady Merkur, Venuše a Země? 1. Správně. Mezinárodní den nenásilí se slaví na výročí narození kterého Inda? Gandhiho. Správně. Který chemický prvek je žlutá krystalická látka s protonovým číslem 16? Síra. Správně. Největší kočkovitá šelma na americkém kontinentu se na J nazývá jak? Jaguar. Správně. Kde je slnko v názvu slovenského filmu z roku? Sěti. Správně. Série revolucí zvaná Arabské jaro proběhla ve kterém století? 21. Správně. 28. března 1936 se narodil který český herec křestním Zdeněk? Stop. Stop. Já bych dala Svěrák. Svěrák? Jo. Jo, je to tak. Posuňte lovce o jedno pole zpět. Rozdíl je tedy 9 polí. Čas znovu startuje teď. Kolik sourozenců má herec a moderátor Jan Kraus? 3. Stop. To není správná odpověď. Jsou 3 dohromady 2. Já myslím, že musíte 2. Odpovědět. 2. Ne. 4, jo? 4. Tak, 9 polí. Čas znovu startuje teď. Uveďte obě křestní jména literárního kritika Šaldy. František Xaver. Správně. Starověká silnice vedoucí z Říma na jih do Kampánie se jmenovala jak? Via Appia. Správně. Místa Hofbräuhaus a Marienplatz se nacházejí ve kterém bavorském Měchov. Městě? Správně. Román Jakub Fatalista napsal francouzský spisovatel Denis? Diderot. Správně. Aneta Havlíčková reprezentovala Česko. Olival. Správně. Ve filmu Mimořádná událost hraje hlavní roli který dopravní prostředek? Správně. Fotbalový klub Boca Juniors hraje ligu ve které zemi? Argentina. Správně. Ve kterém století se narodil německý malíř Albrecht Dürer? 15. Správně. Lat je bývalá měna které evropské země? Lotyšsko. Správně. Takhle, já bych vám chtěl říct, že nám chybí jedna sekunda. Ne. Ano, je to tak. O jednu sekundu. Sedlo mi to. No? Přesně na hranu toho, kolik se přijel chyb. Ty dvě minuty si můžu dovolit chyb. Ano, ano. No, nedá se nic dělat, musím vám odebrat výhru. Tak zeptám se vaší mluvčí, teda Kateřino, jak jste si to všichni užili? Nebylo to skvělé, já jsem měla hroznou hrůzu z toho a bylo to fakt super zážitek. Ano, a Martin si to podle vás užil jak? Martin? No, to je ten vedle. Jo, já jsem úplně... No. Myslím, že v pohodě. Ano, Zdeňka to poznáte, která z nich to je, jo? Jak si to užila podle vás? Já myslím, že taky super, že je spokojená. Jo, Jakub si to užil?
Taky. Tak děkuju samozřejmě moc krát. Ne, gratuluju k výkonu. Bohužel hráli jste, byli jste jeden z nejlepších týmů, který jsme tady měli. Bohužel to nestačilo, doktore, klobouk dolů. No a teď, Zdeňko, dávejte pozor, jo, to je ta vaše část. Jestli tam sedíte někdo, kdo si chcete jako zahrát, nějaká další Zdeňka, přijďte za námi, protože my jsme měli velikou šanci, že? A Zdeňko, by přijďte samozřejmě určitě taky. No, uvidíme se zase brzo, Zdeňky i ostatní na lovu. Tak se ukázalo, že dnes jsem vám za stůl nevybral žádná ořezávátka. To rozhodně ne. Výborný výkon. 22 polí skvělý. Bez chyb. Připomínám jenom, že když se spletete, my zastavíme čas, šanci dostane tým. Když oni v tu chvíli odpoví správně, posuneme vás o jedno pole zpět. Připravený? Připraven. Finálová štvanice začíná. Vaše 2 minuty startují teď. Řeka Brenta pramení a protéká kterým státem? Itálie. Správně. Román Kouzelný vrch byl napsán kterým jazykem? Německy. Správně. Trenérem fotbalistů Pardubice v září 2022 stal který bývalý reprezentant? Kováč. Správně. Současný výstřel z několika zbraní při oslavách se nazývá na S. Jak? Salva. Správně. Nejvyšší hora jižní zemské polokoule se jmenuje jak? Aconcagua. Správně. Kdo se stal americkým prezidentem v dubnu 1945? Truman. Správně. Která herečka ve filmu Marečku podejte mi pero svádí ve večerní škole Jiřího Sováka? Enžurová. Správně. Doplňte název anglické punkové kapely ze 70. let. Sex. Pistols. Správně. Slovem pyroza se označuje pocit pálení čeho? Žáhy. Správně. Které písmeno má mezi křestním jménem a příjmením skladatel Jan Muchov? P. Správně. Rosolovitou průhlednou hmotu, která vyplňuje vnitřek oka, nazýváme Pivet. S. Správně. Ivo Vondrák opustil v roce 2023 který poslanecký klub? Ano. Správně. V boji, se kterým tvorem býval nejčastěji vyobrazován svatý Jiří? Drak. Správně. Třetí kniha ze série píseň ledu a ohně se nazývá Bouře čeho? Nevím. Stop. Třetí kniha ze série Píseň ledu a ohně se nazývá Bouře čeho? Mečů. Bouře mečů je správná odpověď. Výborně. Posuňte lovce o jedno pole zpět. Rozdíl je tedy 10 polí a 51 vteřin. Čas znovu startuje teď. Ze kterého města pochází baseballový tým Dodgers? Los Angeles. Správně. Podnikatel a technik Kolben měl které křestní jméno? Správně. Bitva o Monte Cassino se odehrála ve kterém století? 20. Správně. Od které země koupili Spojené státy Floridu? Španělsko. Správně. Vyznavači kterého náboženství byli v prvním století odsouzeni za velký požár Říma? Křesťané. Správně. Britské Panenské ostrovy jsou obklopeny kterým mořem? Karibským Atlantikem. Správně. Royu Kobayashi a Kazuyoki Funaki reprezentovali Japonsko ve kterém sportu? Správně. Během které války se odehrává Kubricku film Olověná vesta? Druhé světové. Stop. To není správná odpověď. Vietnamská. To je správná odpověď. To je správná odpověď. Posuňte lovce o jedno pole zpět. 4 pole. Čas znovu startuje. Teď. Operaci Pastorius připravil za druhé světové války který stát? Německo. Správně. Nestvůru Meduzu zabil dle řeckých bájů, který hrdí a správně. Ve kterém americkém městě se nachází tým NHL Black Hawks? Chicago. Správně. Jak se jmenoval vynálezce? Tak, myslím, že teď už jste pochopili, že jste vyhráli. O jedno jediné pole, doktore, 23 správných odpovědí. Dvakrát jsme vás vrátili. Dvě chyby, dvakrát jsem to rozhodlo. Přesně, to rozhodlo. 105 tisíc, skvěle. Máte radost. Martino? Já tomu vůbec nemůžu věřit. Jirka Pohanácku, úplně jako šílí nadšením. Je to tak, Jirko? Petře, Tomáši, skvělé, ne? Já jsem úplně. Je to výborný. Doktore, teda ale musím říct i pro vás klobouk dolů. Bylo napínavý, ne? Já myslím, že jestli tohle chcete zažít naživo, jako Martina třeba, protože ta si naživo zažila téměř infarkt a dopadlo to dobře, přijďte za námi, s vámi ostatními se uvidíme zase brzo. Nahané, na lovu!